Takže dobré odpoledne. Vítám vás na přednášce Evy Schneiderové, na které se dozvíme, doufám tedy, kdo je skutečným autorem Slezských písní. Evy, dobré odpoledne, vítejte mezi námi. Tak já vás taky zdravím. Tak my si udržíme ještě to téma, co vám ve škole neřekli. Minule jsme se zmiňovali o tom, kdo je vlastně autorem, kdo je to vlastně Shakespeare a kdo napsal veškerá ta Shakespeareova díla a jestli vůbec je napsal Shakespeare, anebo jestli to byla skupina lidí kolem Shakespeare a tak dále. Tak abyste věděli, že máme i také takové vlastně záhady i v české literatuře, tak jsem zvolila téma, kdo je skutečný autor Slezských písní. Nebudu vás přesvědčovat o tom, kdo to je. Ten názor si uděláte vy nakonec sami, stejně jako to bylo s tím Shakespearem. Já vám jen dám některé indicie. Tak tady máte, co jste se o Petru Bezručovi učili ve škole. Data narození 1867 až 58. Petr Bezruč je vlastně pseudonym, vlastním jménem byl Vladimír Vašek. Byl uznáván jako básník Slezska, kraje bídy, sociálního národnostního útlaku, který se ve svých básních vtělil do jakéhosi pěvce neboli barda. V jehož tvorbě se odráží hněv lidu vyvolaný opakovaným ponižováním a ústrky. Zvolil si pseudonym Petr neboli Skála a Bezruč neboli Kámen. Ale je pravda, že skutečně Petr Bezruč napsal všechny básně, které jsou ve Slezských písní. Na to si musíte odpovědět sami, já vám k tomu jen něco povím. Tak, jdeme dál. Takže tady máte dva obrázky. Ten vpravo dole je Petr Bezruč, ten nahoře nad ním je Ondřej Boleslav Petr. V roce 67 se v Opavě narodil Vladimír Vašek. Pod pseudonymem Petr Bezruč vydal jedinou básnickou sbírku, a to Slezské písně, čímž se pasoval na jakéhosi barda slezského lidu. Na druhou stranu na Těšínském gymnáziu v 60. letech 19. století studoval básník jménem Ondřej Boleslav Petr. A tyto dva muže svedla náhoda do městečka Místku a to setkání bylo svým způsobem osudové. Jeden z nich byl nadaný, talentovaný básník, druhý byl spíše ambiciózní a snaživý. Jak to dopadlo, si uděláte závěr sami. Jeden z těch dvou náhle zemřel, druhý si údajně přivlastnil jeho nejlepší verše, na které chtěl navázat svými verši, ale bohužel ten talent tam prostě nebyl takový jako u toho druhého. Vlastně nikdy nepřekročil svůj vzor. Něco takového, jako jste mohli vidět ve filmu Mozart versus Salieri. Jeden byl prostě geniální, druhý byl dobrý, ale průměrný. Důkazy, že nejslavnější básně Slezských písní nenapsal Petr Bezruč, jak se snaží nás vydávat, nebo jak to tam bylo uvedeno, ale nedostudovaný těšínský gymnazista Petr se kupí už více než 100 let. Začneme tedy osobou Vladimíra Vaška, který pod pseudonymem Petr Bezruč vydal básnickou sbírku Slezské písně. Jak už jsem uváděla, narodil se v roce 57 v Opavě, to bylo tehdy hodně německé městečko. Jeho otec Antonín byl učitel, filolog, ale také slezský buditel. Byl to jeden z prvních, který odmítl uznat pravost rukopisu Králové dvorského a Zelenohorského. A protože jsem říkala, pro české názory se musel z Opavy odstěhovat a přestěhovali se do Brna. Zde Vladimír Vašek navštěvoval slovanské gymnázium. Nejlepší prospěch měl z němčiny, teda nejhorší prospěch měl z němčiny, matematiky a zpěvu. Zjistíte, proč to říkám. Dokonce prý měl přezdívku Anton, což je z německého Einton, nebo prý zpíval všechno v jedné tónině. Sám později přiznal, že hudbě nikdy nerozuměl. Naopak prý byl velice dobrý v řečtině. Od roku 85 studoval vysokou školu v Praze, a to obor klasické a slovanské filologie, ale údajně prý nejvíce času než ve škole trávil v hospodách a kavárnách a více než v studiu se věnoval kartám a pitkám se spolužáky. Univerzitní vzdělání nedokončil údajně pro duševní zhroucení a po třech letech studia se vrátil zpátky do Brna.
V té době byla finanční situace rodiny velice těžká, neboť otec zemřel a matka musela vychovávat další 4 bez Vaškovy sourozence. Musel se tedy najít nějaké zaměstnání, i když prý nejevil přímo žádnou snahu, aby alespoň matce trochu pomohl. Díky jejím příjmům nakonec získal místo písaře, ovšem rodině nějak zvlášť nepřispíval, žil prý v jakési apatii, ze které jej dostával jen alkohol a cigarety. V roce 1889 získal stále místo na poště, kde se mu po 2 letech podařilo složit úřednickou zkoušku. Tato zkouška tehdy zaručovala vlastně platový postup, stále místo platový postup, a poté, co získal tu zkoušku, byl přidělen na poštu právě v Místku. To je to osudové setkání, kde se seznámil s Ondřejem Boleslavem Petrem. A tady už máme Ondřej Boleslav Petr, ten se narodil 1853 a zemřel 1893, tedy ve 40 letech. Byl to slezský vlastenec, učitel, herec a také přítel Vladimíra Vaška. Pocházel ze starobylého rodu slezských sedláků v Bruzovicích, což byli hrdí lidé, kteří se hlásili k tomu češství, tomu českému, a měli dlouhou rodinnou tradici písmáctví. Po absolvování obecné školy studoval na německém gymnáziu v Těšíně, ale pro své radikální pročeské názory byl ze studia vyloučen. Následně tedy vystudoval Těšínský učitelský ústav, ale vzhledem k tomu, že i jako učitel dál hlásal ty své vlastenecké názory na různých slezských školách, učil česky, byl nakonec propuštěn. Poté, co ztratil zaměstnání a také snoubenku, která už odmítla na něj čekat a provdala se za někoho jiného, cestoval Ondřej Boleslav Petr po kraji a střídal různá zaměstnání, pracoval prý také na šachtách a kromě toho hrál i s kočovnou hereckou společností. Dle svědectví pamětníků a z korespondence je známo, že psal v poezii. Dokonce prý se vyměňovali s Vladimírem Vaškem to, co napsali, a sami si k tomu komentovali, co a jak se podařilo. Chtěl vydat své básně, ale jeho rukopisy byly odmítnuty a krátce na to zemřel. Jednalo se o sebevraždu, kterou se však rodina snažila utajit. Švagrová Berta pak básně, které dle jejího názoru byly příčinou celého toho neštěstí, spálila. Tady máme jednu ukázku z poezie, jestli vám to něco nebude připomínat, to, co jsme si teď říkali. Kantor Halfar byl hoch dobrý, byl hoch tichý, byl hoch hezký, ale škaredou měl chybu, i v Těšíně mluvil česky. Byl to synek jako jedle, byla na něj pyšná máti. Ale škaredou měl chybu, tu, že nechtěl poslouchati těch, kdo vládli pod Lipinou. A když tak se kantor spustí, víš, jsou hříchy v katechismu, co se nikdy neodpustí. Léta táhnou, vlasy řídnou, jako listí před jesení. Halfar pořád za mládence, pro Halfara místa není. V krčmě zazní skočná hudba, právě v kapli dalo slovo, což by mělo 10 roků čekat děvče Halfarovo. Přijdou páni škola polská, burmistr v klín ruce složí, ale vzpurný Halfar učí, jak mu káže zákon boží. Těch pomezích chodí kantor, bez úsměvu, bez myšlenky. V krčmě v noci sám za stolem hledí k zemi, hledí sklenky. Horký večer na klekání, když se jednou ve vsi zvoní, vrazí děvče v černou jizbu, kantor visí na jabloni. Bez modlitby, bez slzyho, jak při hříšné duši jisto, v roh hřbitova zakopali. A tak dostal Halfar místo. Tak to byla jedna ukázka ze slezských písní. Slezské písně byli vlastně prvním vášnivým zastáncem myšlenky toho, že slezské písně nenapsal všechny Petr Bezruč, ale že je ukradl právě Ondřej Boleslavu Petrovi, se stal publicista Jan Drost.
V roce 2003 pak byl vydán spisek, který se jmenuje přímo Autoři slezských písní, a tam se opíral o názory lingvisty Františka Hladiše, který tvrdil, že Vašek vlastně vlastnil Petrovu pozůstalost, vlastnil tedy ty verše, které Ondřej Petr napsal. A z té pozůstalosti prý údajně vybíral básně, upravoval je a přitom teda dělal chyby a vše doplnil také vlastní tvorbou, z čehož vznikly právě slezské písně. Pravdou je, že slezské písně byly vydány až po předčasné smrti Ondřeje Petra, a to s odstupem hruba 6 let od pobytu Vladimíra Vaška v Místku. Jaroslav Nohavica, ten známý zpěvák samozřejmě, je také zastánce toho, že Petr Bezruč není autorem písní slezských, hlavně ne toho těch dobrých, toho kvalitního jádra. A upozorňuje na knihu frýdeckého muzejníka Joži Vachala, který vzpomíná na to, že se setkal se sestrou Ondřeje Boleslava Petra a ta si pamatovala některé ztracené básně svého bratra. Například byly tu z Modré, byly tu z Polské, byly od Váhu a my od Těšína. Stejný verš se totiž pak objevuje v Bezručově básni Hrabiň ve slezských písní, ale Bezruč jen pozměnil místopis, který ale nesedí. Pravdou je, že dokud nebude nalezen nějaký rukopis s básněmi Boleslava Petra, tento spor asi těžko bude rozsouzen. Na hřemeni Lancasterku za kloboučkem sivé pero. V srdci lisa borového tak nepotkal markýz Gero. Polské kněze dal do fary, českou školu poněmčil mi. Odpočinul drahou pušku, pověsil mezi dva jilmy. Prokletý vrah mojí mluvy, ale horskou rád má dcerku. 20 kroků stál ode mne, doma nechám Lancasterku. Tak to je další ukázka té úderné poezie ze slezských písní. Zde obrázky máte vpravo nahoře, je ta Lancasterka, což je tedy stará zbraň. A dole máte obrázek markýze Gera. Vrátíme se k poezii Petra Bezruče. V kontextu české literatury byly ty básně, které se objevily ve slezských písních, něco zcela ojedinělého, zcela jedinečného. Vlastně poprvé se něco zaobíralo sociálními a národnostními problémy Slezska na konci 19. století, a to jej řadilo mezi autory sociální, buřičské. Je pravda, že Vladimír Vašek měl k tomuto jedinému svému dílu, protože nikdy na to nenavázal. Vlastně je autorem pouze této jedné jediné, nebo uváděn jako autor této jedné jediné knihy, ve kterém se dal prudce na stranu chudých a utlačovaných, což je poněkud zvláštní. Literární teoretici přicházeli s nejrůznějšími teoriemi, které měly vysvětlit mnoho nejasností právě ohledně života a díla Petra Bezruče, ale všechny ty nejasnosti do dneška nejsou uspokojivě vysvětleny. Pravda je, že stavba těch básní, hlavně toho jádra básní, je velice dramaticky vzdorná, útočná, používá výhružné apostrofy, tedy taková zvolání, používá kontrasty, používá aforismy, sarkazmy, takový zžíravý sarkazmus, záměrně porušuje rytmus, využívá nářeční prvky, což je další zvláštnost, metafory z muchomalby. Prostě ty jeho básně jsou takové, které donutí toho čtenáře, aby se nad těmi tématy zamyslel. Ano. 100 roků v šachtě žil, mlčel jsem. 100 roků kopal jsem uhlí. Za 100 let v rameni bez masem, svaly mi v železo stuhly. Uhelný prach set mi do očí, rubíny zertů mi uhly, ze vlasů, z vousů a obočí visí mi rampouchy uhlí. Chléb s uhlím beru si do práce, z roboty jdu na robotu. Při Dunaji strmí paláce z krve mé a z mého potu. 100 roků v kopalně mlčel jsem, kdo mi těch 100 roků vrátí? Když jsem jim pohrozil kladivem, kde kdo se začal mi smáti. Prosím vás, ty básničky, které tady čtu, nejsou vždycky celé, je to třeba jenom úryvek. Ale vidíte tam tu údernost, vidíte tam ty otázky, vidíte tam prostě to, co jsem teď uváděla teoreticky tady v praxi. Tak co tedy přispělo k tomu,
že se pochybuje o tom, že Vladimír Vašek je autorem všech básní sbírky Slezské písně. Tak za prvé, je to skrývání identity. Proč nevydal Vladimír Vašek tyto básně pod svým jménem? Proč je vydal pod pseudonymem Petr Bazruč? Proč se autor skrýval před veřejností a proč záměrně překrucoval a mlžil o vlastní minulosti? Jo, to je prostě zvláštní. Druhé je, že nikdy nenavázal na tu sbírku, nikdy předtím ani potom už nic podobného nevydal. Dále jsou to pochybnosti spisovatelů, literárních badatelů právě, které pocházejí z té oblasti Slezska, které se vlastně věnuje Petr Bezruč ve své sbírce. Další podivností je takový zvláštní vztah básníka k tomuto svému jedinečnému dílu, kdy přehlížel mnoho změn a chyb ve svých zásadních básních, ale za to prý velice rád ručně opravoval již vytištěné Slezské písně, a to většinou ke škodě daných básní. Jak už jsem řekla, jedná se pouze o jediné výrazné dílo, na které již nikdy nedokázal navázat, což je zvláštní. Mnohé úpravy a dodatečné změny v básních, které prý Vašek s oblibou prováděl, byly většinou básním na škodu, a takže mnohdy se ti nakladatelé vraceli vlastně k původnímu rukopisu. Další, co je zvláštností této sbírky, je kvalitativní rozdíly v jazyce, melodii i v rytmickém schématu jednotlivých básní. Některé jsou tak jako úžasné, některé zase jsou velice průměrné, až bych řekla podprůměrné, a že i zastánci toho, kteří tvrdí, že Vladimír Vašek je autorem Slezských písní, rozdělili prostě ty básně na takzvané jádro Slezských písní a básně ostatní. To jádro Slezských písní, to jsou ty nejznámější básně, které zde já vám některé z nich ty ukázky vlastně čtu, a pak jsou tam básničky, které jsou průměrné až podprůměrné. To by svědčilo o tom, že tu básnickou sbírku vlastně je tvorba dvou autorů, jednoho nadaného a skvělého básníka a jednoho spíše průměrného básníka, což by svědčilo o tom, že tam budou básně obou autorů, které jsem zde uváděla. Co si můžeme říct o tom, jaký byl Vladimír Vašek? Vladimír Vašek byl velice uzavřený a nemluvný člověk. Když se dostal do Místku, bylo mu doporučeno lékařem, aby konal túry, ale jeho túry po Beskydech v té době se podobaly prý spíše takovým chodeckým závodům. Takže chodil rychle, nachodil hodně kilometrů, ale není moc reálné, že by jednak během pouze dvou let a během těchto svých procházek skutečně do hloubky poznal tu realitu, tu těžkou realitu Slezska právě na konci 19. století. To spíš svědčí o tom, že to psal člověk, který to prožil tam daleko více let a z vlastní zkušenosti. Další, jak už jsem vám říkala, že Vladimír Vašek neměl rád hudební výchovu, on neměl prostě hudební sluch. Hudbu neměl rád a nerozuměl jí, což je další fakt poměrně zajímavý. Řekneme-li si, že uvědomíme, jak geniální melodie některé básně mají, například báseň Kdo na moje místo nebo Návrat, my si přečteme jednu z těch básní. Další je, že básně týkající se Slezska obsahují mnoho dobových reálií, ale ty nekorespondují s Vaškovým uváděním období vzniku. Jo? Jak už jsem vám říkala, že ta jedna ukázka, která se zachovala, když to srovnáte, tak tam to, co psal ten Ondřej Petr, odpovídá skutečnosti, kdežto ten místopis, jak to přenesl Petr Bezruč nebo Vladimír Vašek, tomu neodpovídá. A další věc je, že některé básně jakoby popisovaly přímo život Ondřeje Boleslava Petra. Protože jsem vám říkala, že vystudoval učitelský ústav, že byl kantor, že byl vyhozen, a vy si všimnete té básně Kantor Halfar, že ho opustila snoubenka a tak dále. Kdo na moje místo? Tak málo mám krve a ještě mi teče z úst. Až bude růst nade mnou tráva, až budu hnít, kdo na moje místo? Kdo zdvihne můj štít?
V dým zahalen vítkovských pecí jsem stál, noc zřela mi z očí, plam z nozdry mi vál. Nech zářilo slunce, nech večer se šeřil, já semknutou brvou jsem vrahy ty měřil. Ty bohaté židy, ty grófy ze šlachty, já škaredý horník, jak vyskočil z šachty. Nech diadem jednomu na skráni svítil, každý z nich upjatý pohled můj cítil. Mou zaťatou pěst můj vzdor, hněv horníka z Beskyd a z hor. Slyšeli jste tam tu melodičnost, tu zvláštnost melodie, které a tu, to vlastně, jak burcuje ta báseň? Tak jak to bylo s tou básnickou sbírkou? Původně byly vydány básně v roce 1903 v časopise Čas a to pod názvem Slezské číslo. Teprve o 6 let později vyšly v rozšířeném vydání a tentokrát už s názvem Slezské písně. Sbírka se dělí na takzvané jádro slezských písní, což jsem vám ukazovala, že to jsou písně, básně, které se liší zase vlastně tou kvalitou od těch ostatních. Je to zhruba 54 básní a pak je tam ještě necelých 30 básní dalších. Dodnes není jistá datace vzniku jádra těch slezských básní, to znamená, kdy vznikly ty básně, které označujeme za to jádro. V tomto ohledu mlžil i sám autor. Proč? Nevíme. Konečnou podobu, tak jak ji známe my dnes a jak se vlastně s ní seznamujeme, dostala sbírka v roce 1928 a obsahovala celkem 81 básní. Děj básní se odehrává v druhé polovině 19. století, a to v oblasti Těšínska, Ostravska a Opavy. V té době bylo Slezsko pod polským a rakousko-uherským vlivem. Na školách se vyučovalo pouze v polštině nebo němčině. Jakákoliv snaha prostě o český jazyk byla potlačována nebo propagaci českého jazyka. Hlavním námětem básní je sociální a také národnostní útlak právě lidů Slezska. Tématy jsou právě popolšťování, poněmčování, také zoufalství, utrpení, sobectví, marný boj slabého se silným soupeřem, úpadek českého jazyka a kultury, ale to, co s sebou nese na druhou stranu i ten alkoholismus, který se rozmáhal prostě, protože neměli vlastně žádné vyhlídky, ale také lidová slovesnost, které ten český jazyk přežíval. Kromě takzvaných sociálních balad obsahuje sbírka i intimní liriku, básně, které se věnují básníkovi osamělosti, a jsou zde i básně na téma antiky a lidové slovesnosti. Pravda, že ta sbírka Slezské písně byla skutečně jedinečná a byla přeložena celkem do 40 jazyků a dodnes jsou ty básně velice úderné a jsou velice čtivé. Také se staly zdrojem inspirace pro další generaci básníků, jako byl například František Gellner, Viktor Dyk nebo Karel Toman. Myslím tady to. Šel starý Magdon z Ostravy domů, v bartovské harendě večer se stavil. S rozbitou lebkou do příkopu pat plakala Marička Magdonova. Vůz plný uhlí se v koleji zvrátil, pod vozem zhasla Magdonova vdova. Na starých hamrech 5 vzlikalo sirot, nejstarší Marička Magdonova. Kdo se jich ujme a kdo jim dá chleba? Budeš jim otcem a budeš jim matkou? Myslíš, kdo doli má srdce taky, tak jako ty, Maričko Magdonova? Bez konce jsou lesy Markýze Géra, otcové, když v jeho robili dolech, smí si vzít sirotek do klínu drva? Co pravíš, Maričko Magdonova? Kdo je tedy autorem slavných básní? Autorství Petra Bezruče je v současné době zpochybňováno stále více.
Ovšem jsou odborníci, kteří tento názor nezdílejí. Český literární historik a jeden z největších znalců díla Petra Bezruče, docent Jiří Urbanec, odmítl možnost, že by Ondřej Boleslav Petr mohl být vlastně autorem některých básní slezských písní. Je však přesvědčen o tom, že jeho vliv na Vladimíra Vaška byl velký. Lexikon české literatury z roku 85 uvádí jako autora výhradně Petra Bezruče. Vy sami si udělejte názor na to, co jsem vám zde říkala. Co jsem vám zde říkala o životě Ondřeje Boleslava Petra, co jsem vám říkala o přátelství mezi těmi dvěma muži, co jsem vám říkala o povaze Vladimíra Vaška a i o tom, jaký byl a v čem žil Ondřej Boleslav Petr. Nebudu vám tvrdit, že v současné době je rozhodnuto, kdo je skutečným autorem těch nejznámějších básní slezských písní, ale pravda je taková, že rozdíl v těch básních, které jsem zde uvedeny, jsou značné a i odborníci právě proto vlastně rozlišují to jádro slezských písní a ostatní básně. Takže je zcela na vás, jestli budete považovat za autora slezských písní Vladimíra Vaška, který je vydal pod pseudonymem Petr Bezruč, anebo Ondřeje Boleslava Petra, který v té době, kdy byly slezské písně vydány, už nebyl mezi živými a který zaručeně patřil k významným básníkům a lidem, kteří se hlásili k tomu češtví a kteří těžce prožívali tu dobu, která zde byla. Některé ty básničky, které jsem vám zde uváděla, Kantor Halfar, Kde na moje místo, Marička Magdonova a tak dále, patří právě do toho jádra slezských písní. Kdo si myslíte, že je jejich autorem? Názor zůstává na vás. A já jsem vám říkala, že slezské písně ovlivnily mnoho dalších autorů a jedním z nich je nebo byl František Gellner. František Gellner se narodil roku 1881 a zemřel roku 1914, což je rok počátku první světové války. Patřil k takzvaným anarchistickým buřičům, takhle se to učíme ve škole, kde tam patří ještě Fráňa Šrámek, Viktor Dyk a jiní. Jeho básničky se od těch úderných básní slezských liší, ale je tam něco, co se objevuje i v těch básních slezských. Konečně je to možná věc, že ještě něčím budu. Do Afriky se vypravím dobývat zlatou rudu. A nebude-li ze mne nic, co tulák bez profese, budu se s šelmami o závod prohánět po pralese. Za ženu vezmu si gorilu. Myslím, že shodneme se. Má srdce divoké jako já a též je bez konfese. Koukala jsem se, co je konfese, jako bez nějakého náboženského vyznání. Kdo to byl tedy František Gellner? Byl to český básník, povídkář, ale také vynikající výtvarník a anarchista. Hlásil se k ním, je řazen do té skupiny takzvaných anarchistických buřičů. Narodil se v chudé židovské rodině v Mladé Boleslavi, studoval na zdejším gymnáziu, tedy Mladoboleslavském, a už při studiu si básněmi překlady, své básně, překlady a kresby přispíval do různých studentských časopisů. Po dokončení studia na gymnáziu odešel do Vídně na studovat Polytechnický institut, ale po dvou letech školy se tu školu ukončil a to prý s jedinou zkouškou zkreslení, protože zjistil, že prostě technický směr není přesně to, co je mu dáno a co by chtěl studovat dál. Jeho životní styl ho přivedl právě k anarchistickému hnutí, kde se setkával s jeho představiteli. V roce 1901 se rozhodl pokračovat ve studiu na Hornické akademii v Příbrami, ale ani tady nezůstal dlouho a v roce 1905 pak odešel studovat to, co ho skutečně bavilo a to, co mu šlo, a to malbu.
Odešel nejprve do Mnichova a o rok později do Paříže, kde prý se živil tím, že maloval karikatury pro různé časopisy. Po 3 letech se vrátil do Čech z důvodu toho, že jeho otec byl vážně nemocný, ale po smrti otce se znovu vydal jak do Mnichova, tak i do Paříže. V roce 1911 se vrátil zpět, usadil se v Brně a začal pracovat pro Lidové noviny, a to jako reportér, ale také jako karikaturista. Na počátku první světové války byl naverbován do rakousko-uherské armády a odešel do Haliče. Poslední zpráva o něm byla, že relaxoval na cestě mezi Zamoščem a Tomašovem, což jsou města v jihovýchodním Polsku. A od 13. září 1914 byl údajně nezvěstný a již nikdy nenalezen. Z vyprávění jednoho jeho kolegy říkal, že on byl vlastně takový jako neduživý, nebyl příliš jako voják a že byl unaven při jednom pochodu a řekl, že už dál prostě nemůže, sedl si na kraj cesty a od té doby o něm nikdy nikdo neslyšel. Takže nikdo neví, kdy zemřel, jak zemřel, kde je pohřben. V roce 1901 vydal svou první básnickou sbírku, která se jmenovala Po nás, ať přijde potopa. A bylo to poprvé, kdy se vlastně zde využíval hlavně sexuální motivy bez jakýchkoliv ozdob, což do té doby se v české literatuře nestalo. Má milá, rozmilá, neplakej, život už není jinakej. Dnes ještě buďme veselí na naší bílé posteli. Zítra? Co zítra? Kdož pak ví? Zítra si lehneme do rakví. Z básnické další, druhé básnické sbírky Po nás, ať přijde potopa, je třeba zase ukázka Píseň zhýralého jinocha. Nezemru já od práce, nezahynu bídou, nezalknu se v oprátce, skončím si filídou. Sbírka Radosti života vydal František Gellner ve svých 22 letech. Byla to jeho druhá sbírka básnická. Ta první vyšla asi o necelé 2 roky předtím. A tato sbírka vyšla v nejbouřlivějším období bohemského života Františka Gellnera. Básničky, které jsou zde, jsou koncipované jako takové stručné záznamy životních příhod studenta, který nejvíce času tráví v kavárnách, hospodách. Ve svých básních František Gellner usiloval jako zrušit jakési hranice mezi literaturou a skutečným životem. Jo? Vymezoval se proti stylizované tvorbě symbolistů a dekadentů. Psal o radostech života, kterými rozuměl právě především alkohol, sex. Psal o nich otevřeně, což bylo něco, co v české literatuře do té doby prostě se nevyskytlo. Typickými náměty básní byly divoké flámy, chvilková erotická dobrodružství. V dějišti pak byly nejčastěji hospody, městské ulice, hodinové hotely. Něco, co se prostě do té doby v literatuře neobjevovalo. České. Samozřejmě s zvláštními náměty přišly třeba francouzští prokletí básnici na počátku století. Ty psali hodně pod vlivem různé tehdy alkoholických opojení. Slovník sbírky je plný výrazů ze všední velkoměstské mluvy, ale také hodně se zde objevovaly vulgarizmy. S oblibou stavěl básník do kontrastu konvenční poetické obraty a na druhé straně a odborné vyjadřování nebo vyjadřování z žurnalistiky právě proti té obecné češtině, vulgarismům a podobně. To je teď celá moudrost moje, milovat hlučnou vřavu boje, za nocí vnikat do snu žen a trochu být zadlužen. Pískat si, jak mi zobák narost, vínem si plašit z čela starost, svůj život rychle utratit, nic nezískat, nic nestratit. Byl nazýván básník jako cynik s křehkou duší. Jsem Adam, jak nás mnoho toho druhu, jenž přejedl si plody poznání a konec konců jde mě přeci jen k duhu hněv boží a mé zráje vyhnání.
Je pro mne málo směrodatný soud bližních dobrý jako špatný. Včas pole své si pokosím a o pohřeb se neprosím. Jako kdyby si sám určil ten svůj osud, jako kdyby si sám určil, že vlastně nikdy ten pohřeb konat nebude. Kontrasty mezi vysokým a nízkým stylem jsou právě hlavním nástrojem Gernerovy kritiky těch oficiálních, jak uměleckých, tak společenských kruhů. Psal velice jednoduše pravidelný verš, čímž připomínají ty jeho básničky takové jakoby pouliční popěvky. Takže není divu, že se díky tomu písňovému rytmu zpívali po hospodách, v kabaretech a že se snadno zapamatovali, že byli, oni byli krátké a snadno zapamatovatelné, takže vlastně žili v povědomí lidí. František Gellner s ironií kritizoval ve svých básničkách pokrytectví maloměšťáků, sociální nerovnost i politiku. Jeho rozsahem je dílo poměrně skromné, často se stylizuje do jakési role outsidera a jeho dílo ve své době bylo zavrženo pro nemorálnost, nízkost a vulgaritu, tedy oficiálními kruhy. Na druhou stranu jsem vám říkala ty jeho lehké popěvky, ty jeho jednoduché verše, rýmy se snadno zapamatovaly a žili si svým životem. A sliby, které se neplní a vášen, co do rána schladne a něhu jež nikdo nezvlní, za nímž se stydím za dne. Později se dočkalo nadšeného přijetí od několika generací čtenářů a dodnes jsou ty jeho básničky velice čtivé a myslím si, že spousta mladých lidí prostě Gellnera uznává a čte. Drobky pod stůl hází nám osud. Ostatní vše je nicota. Alkohol ještě je, holky jsou posud, jsou ještě radosti života. Žena jak žena, v života vraku, konečně jedno vše bude ti. Jedna ubíjí něhou svých zraků, druhá jedem svých obětí. Šetřiti léty jež nemají ceny, v tom velká moudrost nevězí. Dobré je opium, alkohol, ženy, scházili schopnost v askezi. Askety vycházeti vidím, z téhož jak já na svět názoru, stejně jak oni nenávidím rozumy dobráckých pastorů. Jsem smutný mládenec, rouhavý cynik, v rozpuku mládí zhořkl mi svět. V ovzduší krčem a v zápachu klinik vypučil písně mé jedový květ. Děkuju Bohu a děkuju čertu za plaché chvíle prchavý dar. Života číši jsem naklonil kertu, piju z ní smutek, bolest a zmar. Tak to je František Gellner, to jsou ty jeho radosti života. Všichni mi lhali. Blázna si ze mě dělali. Přede mnou citem se rozplývali, za zády se mi vysmáli. Žurnály, básníci, učenci lhali, po léta za nos mě vodíce. Muži mi lhali, ženy mi lhali. Ženy, ty lhali mi nejvíce. Srdce mé stále po lásce prahne, nikomu však již nevěřím. Když ke mně někdo ruce své stáhne, ustoupím bojácně ke dveřím. Řekl bych, že všechno je ztraceno v žití. Žití je však tak záhadné. Klidný jsem mohl i pivo své píti, hořící tabák neschladne. Touha má bloudí těkavě světem a já popijím v úzkých zdech. Co je mi potom, budu-li dětem cestou k domovu na posměch. Propil jsem peníze, na dluh pít budu. Šťasten, kdo propije boty své. Zřím oknem krčmi ven v rozmoklou půdu, podzim ze stromů listí rve. A tady mám pro vás citát. Někdy nás život obrátí vzhůru nohama, aby nás naučil, jak znovu žít s hlavou vzhůru. Tak to je pro dnešek asi všechno. Ještě se tedy zopakujeme, co jsme si dneska říkali zajímavého. Takže tématem bylo především Petr Bezruč a o tom povídali jsme si o tom, zda skutečně je Petr Bezruč alias Vladimír Vašek autorem všech básní z
veselský písně. Říkali jsme si o tom, že byli dva kamarádi, kteří se setkali spolu v místku a to o setkání bylo osudové v roce 1891 až 1893. A oba psali básničky, vyměňovali si ty své básničky a povídali si o nich. Říkala jsem vám, jak to bylo s Vladimírem Vaškem, odkud pochází, že tedy jeho otec byl filolog a slezský buditel, učitel. A že se vlastně dostal do Tomsku poté, co začal pracovat na poště a složil úřednickou zkoušku, tak byl přidělen právě na poštu místu. Říkala jsem vám o jeho kamarádovi Ondřeji Boleslavu Petrovi, který pocházel ze starobylého rodu slezských sedláků a který právě pro ty pročeské názory velice radikální byl vyloučen jak z gymnázia, tak posléze mu nebylo umožněno ani učit na školách a nakonec skončil sebevraždou ve 40 letech. Tady jsem vám četla básničku Kantor Halfar, která jakoby odrážela právě ten život Ondřeje Boleslava Petra. Zmiňovali jsme se o tom, že úroveň těch básní v té sbírky Slezské písně je natolik odlišná, že i odborníci oddělují takzvané jádro slezských písní a další básně. Jakoby ten autor těch básní nebyl jeden, ale byly dva, přičemž ty jedny básničky jsou úderné, čtivé a velice kvalitní, zatímco některé z těch ostatních básní ta kvalita tam trošku pokulhává. Říkali jsme si, že básně, které jsou ve slezských písních, jsou zcela ojedinělé, že něco takového skutečně se nikdy předtím neobjevilo. A možná, že to autorství Petra Bezruče právě bylo, jako se snažili potlačit, že by někdo mohl být jiný ten autor, protože potřebovali nějakého takového toho slezského pěvce, slezského barda, který jako přišel a přinesl právě tuhle poezii. Ostrava. Tady jsem vám jmenovala, co přispělo k tomu, že se právě pochybuje ohledně toho autorství slezských písní. Nesnad, že by Petr Bezruč nenapsal žádnou z těch básní, ale je velká možnost, že ty nejlepší básně nejsou, jejich autorem Petr Bezruč právě není. Říkali jsme se o tom, jaký to byl člověk a jak se vlastně seznámil s Ondřejem Boleslavem Petrem. Říkali jsme se také o tom, že neměl hudební sluch a že sám jako neměl hudbu rád, ale právě některé ty jeho verše nebo verše slezských písní jsou velice melodické, což svědčí spíš o tom, že tam ten hudební sluch je. Říkali jsme si, že jeho básně inspirovaly další generace básníků, ať už to byl František Gellner, Viktor Dyk, tak Karel Toman, ale mnoho, mnoho dalších. O tom, kdo je tedy autorem slezských písní, vás nepřesvědčuju, ani tak, ani onak. Chci, abyste si udělali svůj názor sami. A pak jsme se dostali k jednou z básníků takzvaných anarchistických pořičů. To je můj básník asi nejoblíbenější, proto jsem ho sem zařadila a to je František Gellner. Řekli jsme si něco o životě Františka Gellnera i o jeho podivné smrti, kdy vlastně zemřel na počátku první světové války, neznámo kde, vlastně zůstal nezvěstný a on ani jeho hrob nebyly nikdy nalezeny. Četli jsme si ukázky z Gellnerovy poezie, a to buď z básnické sbírky Po nás, ať přijde potopa, a nebo z další básnické sbírky, kterou vydal, a to je Radosti života. Máme tady. Obě básnické sbírky vydal skutečně jako velice, velice mladý člověk. Pokud si pamatujete Prokleté básníky, tak Rimbaud vydal svou jedinou úžasnou básnickou sbírku v 17 letech a dál už nenapsal vůbec nic. Takže
I tady vlastně ty básničky napsal velice mladý, ty z básnické sbírky, kde se odráží takový zmar, takový cynismus a takový prostě pohled na svět. Takže to je k tomu. A pak jsme si četli ještě některé další z ukázek poezie Františka Gellnera. Tak a to by bylo pro dnešek všechno. A teď máte možnost se zeptat na cokoliv, jestli vás něco zaujalo. Nebo říct názor, jestli se vám líbilo povídání, nebo jestli se vám to líbilo s tím, že tam jsou i ukázky těch básniček. Jestli bych mohla zeptat se, co soudíte, paní doktorko, o autorovi Stuškonovsky modré? Napsal jí bez ruč. No, já asi bych neposuzovala jednotlivé básně k tomu. Já jsem vybrala asi takové to, jako já jsem přesvědčena o tom, že některé z těch básní Bezruč skutečně napsal. Jo? Třeba ty, co jsou inspirované právě těmi, jako tou historií a podobně. Ale ty údarné básně, právě ty ukázky, které jsme si zde četli, tak podle mě prostě jejich autorem je ten Boleslav Petr. Jak je to se Stuškonovskou modrou? Nevím, těžko posoudit. Jak jsem vám říkala, on jako s oblibou Bezruč i ty básničky nějak upravoval, ale většinou to bylo na škodu těch básniček, jako jo, což je taky zvláštní, jakože si nepamatoval přesně, ke kterému místu se to váže, což je prostě jako zvláštní, když máte vlastně jedinou básnickou sbírku a každá ta báseň prostě byla jako jeho dílem, nevím. Těžko, nemůžu to posoudit. Já neposuzuju ani, jestli napsal báseň Ostrava a tak dále. Rozumíte mi? Ano. No ještě, jestli můžu ještě nějakou maličkost. Když jsem právě tu Stuškonovskou modrou dostala od jedné starší paní a v té knížce je věnování, které patřilo té paní. A Petr Bezruč tam tehdy napsal. Čtenáři, přichl zrak svůj blízko a miluj to motýlisko. To se mi líbilo jako dítě. Jo. Já v žádném případě nepopírám, že by Bezruč nenapsal nějaké básně, to v žádném případě, a že prostě nějaký ten básnický talent tam byl. Nicméně ta rozdílnost těch básní je tak veliká, že to samo o sobě je zvláštní. Přece, kdybyste měla kvalitní básně a průměrné básně, tak tam ty průměrné nedáváte, nebo jo? Ne. Máte kratší sbírku těch nejlepších básní. Proč se tam objevují i ty průměrné básničky? Jo, to je otázka prostě. Ale říkám, udělejte si názor, to já vůbec nikomu nic nevnucuju. Říká, oficiální stanovisko je, že autorem je Petr Bezruč. Druhá věc, proč třeba je možný, že si právě to Petr Bezruč, že tam to jméno Petr si dal právě s ohledem na toho svého kamaráda? I to je možné. Možná proto to vydal pod tím pseudonymem, jo? To jsou prostě otázky, na které neznáme odpověď a říkám, pokud prostě se někde neobjeví ještě prostě přímo rukopis některé z básní toho Ondřeje Petra, tak těžko můžeme říct, že to skutečně napsal on. Jo. Jestli ovšem byly spáleny, to taky nevíme. Přece jenom už je to nějaký pátek. Takže otázky jsem před vás postavila, jaký se na to uděláte názor, záleží na vás. A co nás čeká příště? Prosím vás, v květnu budeme mít zase přednášku každý čtvrtek od 5 do 6 hodin. A protože, jak víte, květen je lásky čas, tak nás čekají takové první dvě přednášky, které budou věnovány láskám českých spisovatelů. V příští čtvrtek to bude Karel Jaromír Erben, Alois Jirásek a Tereza Nováková. A o týden později to bude Karel Havlíček Borovský a také se zmíníme o jeho dceři Zdeňce a jak vlastně měla velice tragický osud a budeme se věnovat také Josefu Kajetánovi Tylovi.
jsem se dozvěděla, že kromě toho, že měl manželku, tak měl také milenku, což byla manželčina sestra, a s tou měl 8 dětí, ale všechny teda nemanželské, které mu jeho manželka vychovávala. Tak bude toho víc, co se dozvíte. Tak jestli vás toto zajímá, tak za týden a za 14 dní. Další z přednášek pak bude věnovaná už světovým autorům. Ta třetí bude tedy v květnová, bude věnována Alexandru Dymovi a jeho pomocníkům, kde se dozvíme, že vlastně Dyma měl spoustu pomocníků, kteří mu pomáhali psát, ale on nikdy žádného neuvedl u těch svých románů, a přestože svými knihami vydělal obrovské peníze, tak je také dokázal velice rychle utratit a ke konci života zcela zadlužen se uchýlil ke svému nemanželskému synovi, což byl Alexandr Dyma mladší. Takže pokud vás zajímá něco z toho, tak to bude za 3 týdny. Také si tam povíme, jak je to s předlohou jeho mušketýrů Athose, Portose, Aramise a slavného D'Artagnana. A také o tom, jak vlastně skutečně vypadali mušketýři, protože Dyma si s nějakými historickými skutečnostmi moc hlavu nedělal a všechno si přizpůsoboval svému. Takže si ukážeme, jak skutečně vypadal mušketýr, a zjistíte, že se dost odlišoval od těch mušketýrů, které nám prezentují v různých filmech na motivy Alexandra Dyma staršího. No a poslední přednáška květnová a poslední přednáška pro vás v tomto školním roce bude věnována detektivce, vývoji detektivky, nejslavnějším autorům detektivky, včetně slavné Agáty Christy. Takže pokud se vám to líbí, pokud rádi posloucháte moje přednášky, tak v květnu každý čtvrtek od 5 hodin se můžeme sejít. Tak. Já jsem se chtěla zeptat ještě, jestli byl Petr Bezruč ženat a jeho vztah k ženám, nebo on neměl vztah k ženám? Ne, co jsem se dočetla, tak nebyl. Ne. On byl takový hodně uzavřený a to. Jeho vztah k ženám nebyl nikde nějak rozsáhle popisován. Jo, děkuju. Prý měl nějaké nešťastné lásky, no ale nevím. No, nezůstali po něm žádní potomci? Ne. Ale o potomcích si budeme povídat v těch následujících 2 přednáškách. Představím vám současného pravnuka Alojze Jiráska a tak. Takže se máte na co těšit určitě. Tak jo, tak je to, pro dnešek je to všechno. Kdo je autorem Slezských písní, se vám samozřejmě těžko mohla prozradit, protože se o tom vedou spory a já žádné jiné důkazy, než které jsem zde předložila, nemám, ale svůj názor si na to udělejte sami. A toho Františka Gellnera jsem tam dala proto, protože to je můj nejoblíbenější básník a ty jeho básničky mám pořád ráda a čte je rád i můj syn, takže považuji to, že ty básničky jsou čtivé do dneška, a řekla bych, že i ty básničky ze sbírky Slezské písně, ať už je autorem kdokoliv, jsou velice čtivé a velice pěkné. Tak doufám, že se vám líbilo i že tam byly zařazeny praktické ukázky, a pokud to bude u těch dalších autorů, tak vždycky tam nějaká ta ukázečka bude zařazena. Ano? Dobře. My tady máme ještě v chatu jeden dotaz. Jaký je, prosím, rozdíl mezi detektivkou a thrillerem? Tak thriller je něco jakoby současnějšího a vlastně se vyvinul z detektivky. Jo, detektivka, tam byl ten klasický, ten detektiv a zkoumal jeden zločin, kdežto ten thriller je postavený na akci a na, jo, to si vysvětlíme tam, že prostě je to jeden z vývojových stupňů, kam až dospěla detektivka. Oni někde říkají, že thriller je velice blízký té detektivce, ale je tam víc takových prostě těch akcí a podobně, jo. Už to není takový, my začneme Edgar Allanem Poem, který je považován za autora první detektivky, ale budeme si říkat o Sir Conan Doyle a Agatha Christie, a jestli samozřejmě znáte ty jejich, tak tam jde hodně o tu dedukci, ne tolik o tu akci, než to ty thrillery, ty jsou postavený na akci,
jo, akcích prostě a víc věcí dohromady a není tam ten klasický jeden detektiv, který zkoumá ten jeden zločin, jo? Takže je to prostě něco takového v současné době už, ale taky rozlišuje, jestli je to thriller nebo klasická detektivka. Klasická detektivka je založena na určitých principech, dojde k nějakému zločinu, nejčastěji k vraždě a přijde nějaký vyšetřovatel, který pomocí různé dedukce se snaží přijít na to, kdo spáchal ten zločin. Jo? Tak to je klasická detektivka. Tak, já myslím, že za všechny moc děkuju, že Evě zatleskáme a budeme se opět těšit, až bude v akci, dobře. Což už bude příští týden. Takže děkujeme příští moc. Týden se těšte na Karla Jaromíra Erbena, Alojze Jirásko a Terezu Novákovou a zjistíte, že to vůbec neměli v životě jednoduché a povíme se hodně o těch jejich láskách, protože bez opory toho druhého pohlaví, ať už je to u mužů nebo i u té spisovatelky, by určitě nenapsali ta díla, která napsali a nebyli by tak známí. Takže to prostě nás neberte jako klasickou literaturu, o těch dílech se učili ve škole, ale my se zaměřujeme spíš na ty autory jako na jejich život, jako na lidi klasické, s jejich radostmi, smutky a tak dále. Takže přeju hezký zbytek dne a kdo bude mít zájem, tak za týden v 17 hodin zase tady u počítače. Naschledanou. Naschledanou, děkujeme, těšíme se.